Robinson stojí nad stopou lidské nohy. Nemýlí se, nic jiného to být nemůže. Člověk. A musí být tady na blízku. A mně hrozí smrtelné nebezpečí. Robinson se schoval a pozoroval, co se bude dít. Po třech letech měl zase uvidět člověka. Je na něho zvědavý, ale... Ta stopa buď patří lidožroutovi z oné blízké pevniny, nebo jeho zajatci. A to je taky lidožrout. Pro Fernanda byla lidská stopa pravou Čichovou pochoutkou. Labužnicky si s ní pohrával. Pak doběhl k pobřeží a dlouze se zahleděl na moře. Teprve když se začalo stmívat, Robinson opustil svůj úkryt, aniž se mu podařilo cokoliv zjistit. Lekal se stromů a větví. Odevšad cítil nebezpečí. Vracel se domů jako splašená myš, když vlítne do své díry. Vzdálená pevnina je přece na druhé straně ostrova. A pak, jak to, že tam byla jenom jediná stopa? Co jestli kanibalové zjistili, že je můj ostrov obydlen? Co jestli mě pozorují? Rozhodl se, že se ještě důkladněji opevní. Zbudoval další ohradu z kůlů. Násilník by tedy musel překonávat dvě hradby. Tomu samozřejmě zabralo hodně času. Myšlenka na loď, se kterou se mohl vydat na výzvě, šla stranou. Nezmizela však navždy. Robinson se při práci zvolna uklidňoval, stavil ohradu. Přibývaly mu i některé další pravidelné činnosti. Rozrostlo se kozí stádo, musel se naučit dojít, potřeboval nové nádobí. Uchovával mléko, zkoušel dělat sýry. Rýži už začínal užívat, ječmen ještě ne. Ale už se zase o krok přiblížil k prvnímu chlebu. Jedna z bouří hodila na břeh starý záchranný člun a převrala ho. Musím ho nejdřív otočit. Robinson ho chtěl opravit, ale byl moc těžký. Sochory, obrátím ho pákou. Nasekal si sochory, ovšem s člunem ani nehnul. Tak ho zkusil podhrabat. Půda zde byla písčitá. Sice trochu změnil polohu člunu, ale pochopil, že se mu v nejlepším případě podaří člun postavit. Do vody ho sám dostat nemůže. A tak se rozhodl postavit si novou loď. Sprken být nemůže. Jedině v celku. Porazil cedrový strom. Byl tak mohutný, že trvalo 20 dní, než padl. Další měsíc tesal Robinson vnější tvar kánoe. A 3 měsíce pak hloubil vnitřek. Zkoušel to ohněm, ale pak zůstal u dláta. Pohodlně pojme 6 osob. Zase přišly nesnáze. V podstatě se opakovalo, co Robinson už zažil se záchranným člunem. S kánojí ani nehnul. Vykopu kanál a dostanu ji odtud po vodě. Začal tedy kopat, ale pak to vzdal. Spočítal si, kolik vykopal za týden. A porovnal to s tím, kolik ještě vykopat třeba. Práce tak na 12 let. Chybu člověk udělat může, ale neměl by ji opakovat. Na nějakou dobu mu zašly chutě plavit se po moři a začal se zabývat krejčováním. Nítě neměl, pomohl si tedy provázky. Protože kůže zabitých zvířat stahoval, měl už pěknou zásobu kožešin, vybral ty nejměkčí a počal šít. Těžko říct, jestli ho k tomu dohnala skutečnost, že už dokonale unosil všechny vesty, které z vraku zachránil, nebo touha proniknout do tajů dalšího krásného řemesla. První 3 vesty nebyly sice povedené, ale posloužily. 2 pokusy o slunečník z kožešin měl už za sebou. Ten, který vyrobil teď, měl k dokonalosti už blízko. Byla to vlastně taková přenosná skládací střecha, chránila ho před prudkým sluncem i před nepříjemným deštěm. Podobný účel měl i kožešinový klobouk, který už patřil k velmi povedeným dílům. Nakonec přišly na řadu kalhoty. Padlo na ně mnoho kožešin, ale podařily se. Vrcholily přípravy na upečení prvního bochníku chleba. Zrno rozdrtil ve speciálním moždíři.
vypálil miskovitý tvar z velmi tvrdého dřeva. Místo trdla použil kámen. Mít tak kvasnice. Chybilo mu toho mnoho, nejen kvasnice, především pořádná pec. Udělal si hlíněné pekáče. Chleba se nepovedl i povedl. Byla to vlastně taková placka. Nádhera. Po 5 letech zase jednou čerstvý chléb. Třetí pokus o plavidlo už nenarazil na zřetelnější potíže. 2 roky práce a bylo to. Taková malá periakva. První plavba povede kolem ostrova. Ale ty zůstaneš doma, Fernando. Za prvé už jsi starý a za druhé musíš tady hlídat. Měla malou plachtu a 2 truhlíky. Robinson do nich uschoval střelivo a zásoby, které musel chránit před vodní pěnou. Na zádi upevnil svůj slunečník, aby vytvořil stín. Naložil i 2 námořnické kabátce na příkrytí, kdyby potřeboval přespat. Poprvé po 6 letech svůj ostrov opustil. Můj ostrov. Tady už žiju takovou dobu. Konečně ho viděl jako celek. Skoro tak, jako když se dnes kosmonaut podívá na zeměkouli. Robinson sice věděl, kterým proudům se musí vyhýbat, které by ho odnesly od ostrova pryč, ale stačila chvíle nepozornost. Pro boha, vír! Bylo už pozdě. Proud loďku unášel velikou rychlostí na otevřené moře. Všechny pokusy se vyprostit byly marné. Vesla byla neúčinná, plachta také. Aspoň se udržet v severním směru! Robinson proletěl několik mil, než začal konečně foukat příznivý vítr. Opatrně spořádal plachty a dostal se skalné, zčeřené vody do vody čistší, klidnější. Už jednou na takové lodičce unikal zlému osudu. Ano, tenkrát, když se svým přítelem Xurim prchal z maurského otroctví. Teď dávají dobrý pozor, milý Xury. Ismailovi nevěřím, jenom tobě. Poslal jsem ho pro zbraně, zásoby a střelivo už jsou tady. Při nejbližší příležitosti se ho zbavíme. Na tenhle okamžik se těším 2 roky. Ano, pane. Vezmeme ho sebou tak na míli daleko. Pak ho schodím do vody. Proč nenecháme Ismail tady? Prozradil by nás. Začali by nás pronásledovat. Neboj se, on plave dobře. Ale... Teď už ticho. Všechno nesu Robinsonovi. Říkej panu Robinsonovi. Víš, že mě náš pán při Mohamedově bradě ustanovil velitelem. Co to děláš? Vlastně co to děláte, pane? Plav tiše a pomalu ke břehu. Kdyby ses rozhodl nás pronásledovat, proženu ti kvůli hlavou. Tady přistaneme. Xury, prosí, tady ne. Moc velká huba. Tam. Nuže dobrá, přenocujeme na loďce, budeme se střídat na stráži. Není, pane, voda. Půjdeš pro ní na břeh. Budu tě krýt. Pomoc! Pospěch si s tou vodou. A co tady ten lev? Buď rád, že tě nesežral. Budeme svlíknout kůži. Dostat moc peněz? Neumím ho stáhnout. Xury, ano. Těch náčů tam je? Co to mají za hole? Kopí. Nabijeme pušky. Jako bychom je vůbec nezajímali. Kam to koukají? Tam. Leopard. Oh, pěkný kus. Vy mi ho svlíknete z kůže a já vám za to dám jeho maso stáhnout leoparda, kůži položit na břeh a pak hezky pryč. Pane,
Plachetní loď. Portugalský koráb. Díky, pane. Neděkujte. Mě taky může jednou potkat neštěstí. A budu rád, když pro mě někdo něco udělá. Koupím od vás člun, leopardí a tygří kůži. 200 zlatých, souhlasíte? Vše vám dám darem. Potřebujete peníze do začátku. Navrhuji vám Brazílii, pluju tam. Toho malého maura koupím také. Není na prodej. Je to můj přítel. Tentokrát Robinsona nikdo nepřišel vysvobodit. Zůstal sám, ale zachránil se. Zachránil se bez svého přičinění i bez cizí pomoci. Jenom proto, že mu tak bylo souzeno. Doma ho čekala dvě překvapení. Jedno smutné, druhé milé. Starý Fernando pošel a papoušek se stále více osměloval. Robinson! Alespoň někdo mi zůstal. Robinson Crusoe, král! Nové, větší ohrazení už také zakořenilo, stádečko kos už mělo 40 hlav a vlastnoručně připravovaný chléb byl trvalou součástí Robinsonova jídelníčku. Ubíhaly měsíce, střídala se období dešťů s obdobími slunečnými. Robinsonovi zbýval už jediný cípek ostrova k prozkoumání. Nedošel tam, protože ho kdysi zastavil otisk bosé nohy. Měla jeho návštěva objasnit stopu bosé nohy? Robinsona to tam táhlo, ale dlouho odolával, než si konečně dodal odvahy. Tak, takhle to je. Z pahorku se mu naskýtal nejstrašnější pohled, jaký si kdo mohl představit. Kanibalové sem přiváželi své zajatce, aby je zabili a snědli. Zůstaly jen lebky a hromady kostí. Robinson se dopotácel domů a cestou několikrát zvracel. Kdybych měl alespoň s kým promluvit, někomu se vypovídat. Zkušenost z hrůzostrašného výletu mu podala důkaz o tom, že kanibalové jeho ostrov znají. Na ostrov pravidelně připlouvají, že mají své pravidelné místo na ostrově a že on nesmí svou přítomnost prozradit zbytečným výstřelem nebo nějakou jinou neopatrností. Postačí mi užitek z kozího stáda, jsem tam nějaká želva? Najednou si uvědomil, že prožil po návštěvě cípu ostrova takový otřes, že 4 dny nebyl u svého stáda. Vy moje ubohá zvířata. Kozy přivyklé pravidelnému dojení velmi trpěli. Počal je dojít, ale myšlenkami byl stále tam dole. Podminuju jim ohniště. Založím několik liber střelného prachu a až budou pohromadě a rozdělají oheň, všechny vyhodím do povětří. Ne. Ozbrojím se mušketami, ptáčnicí, pistolemi. Oni určitě ještě výstřely nezažili. Nebudou se umět krýt. Všechny je pobiju. Jenomže to se vlastně zachovám ještě hůř než oni. Jejich je to jakási víra, náboženství. 2 měsíce denně chodil po zuby ozbrojený na pahorek, aby si to s nimi rozdal. Marně. Pak na ně z nenadání narazil 2 míle od domova. Jeho odhad, že existuje jen jediné místo, kam lidožrouti připlouvají, se ukázal nesprávným. Nabral si zbraní a střeliva, kolik jen unesl. Vrátil se k místu hrozných hodů. Cestou v něm ale zvítězila rozvážnost. Především rozptýlí svůj majetek do 3 míst. V hradu, který byl obehnán dvojím hrazením a byl jaksi opřen o skálu s jeskyní, nechá hlavní část. Potřeby pro přežití v případě, že bude muset hrad opustit, přestěhoval do besídky u vinohradu a ještě hodlal najít další jeskyni, ve které by uložil železné zásoby. Měla by být prostorná a suchá. Ani nemusel dlouho hledat a našel takový otvor ve skále. Jeskyně! Robinson, ač sám si některá slova říkal nahlas, dostal totiž strach, že když nebude hovořit, zapomene lidskou řeč. Tma. Tma jako v pytli. Zřejmě to jeskyně je. A dost prostorná. Ale na jejím konci
dvě pronikavá zelená světla. Robinson vypadl ven a utíkal, pak se zastavil. Čeho jsem se vlastně lekl? Co tam bylo? Nevím, ale kam se. Došel domů pro svíčky. Měl jich dost, dělal si je z kozího loje, jako knotů používal kopřivových vláken nebo provázků. V jeskyni pak našel starého kozla. Ta světla byly jeho oči. Přišel si sem chudák umřít. Ani se nebránil, když ho Robinson za rohy vytáhl ven. A teď tady budu mít sklad, jaký jsem si přál. Uplynulo několik let, aniž se co podstatného stalo. Robinsonovo hospodářství fungovalo znamenitě, strach z lidožroutů ochabl, ale touha vrátit se mezi lidi ještě vzrostla. Alespoň, kdybych tady nebyl tak sám. Na další kanibalské hody ho upozornil vysoký oheň, který vyšlehl až k nebi. Robinson se připravil na boj. Dvě muškety, ptáčnice a čtyři pistole. Také si vzal lodní dalekohled, dva růžky střelného prachu a množství kulí. Pak dlouho hledal, kudy se přiblížit. Když byl s přípravou hotov, divoši už se chystali na cestu zpět. Ale Robinson pochopil důležitou věc. Využívají přílivu. Jen za přílivu se sem dostanou, jen za přílivu se vracejí. Mraky se stahovaly k bouři a kanibalové čile veslovali ke svým břehům, obratně využívajíce příznivých proudů. To, co se daří jim, se přece musí podařit každému. Také ale pochopil, že sám nemá šanci. Tam vzadu je koráb! Ohromný koráb! Robinson se původně domníval, že začalo hřmít. Ne, to je volání o pomoc! Běhal po pobřeží jako šílený. Lidi! Jak mohou být daleko? Lidi! Jak bych se k ním dostal? Člun! Lidi! Trvalo dlouhou dobu, než se uklidnil, než pochopil, že je bezmocný. Jedině ve dvou. Tedy nejméně ve dvou. Pojednou se mu zdálo, že se rozhrnulo křoví a že z něj vystoupil urostlý mladý divoch. Nebyl oblečen a neměl při sobě žádnou zbraň. Udělal několik kroků ke strnulému Robinsonovi a poklekl. Na další nájezd lidožroutů Robinson musel čekat rok a půl. Napočítal pět kanojí, věděl, co to znamená. Sebral svou výzbroj a šel. Ohně plápolali a divoši něco jedli. Pak jeden z nich vstal a pokynul ostatním. Z člunu vyvlekli dva ubožáky na porážku. Jeden z nich se skácel pod úderem dřevěného meče. Dva chlapi se na něj hned vrhli. Druhý stál opodál a čekal, až dojde na něj řada. Náhle využil okamžik, kdy si ho moc nevšímají, a začal utíkat přímo k Robinsonovi. Konečně! Uprchlík běžel skvěle, o život. Tři divoši se vydali za ním, byli o dost pomalejší. Uprchlý divoch se do písmene řídil scénářem, který si Robinson vysnil. Získal dobrý náskok a už byl v Robinsonově křoví. Tu nastal okamžik, na který se Robinson tak dlouho těšil. Vstal a podal uprchlíkovi ruku. Vítám tě, příteli! A teď se vypořádáme s tvými pronásledovateli. Pokud možno nevystřelím, abych sem nezavedl jejich posil. Prvního divocha vzal Robinson pažbou, byl na místě mrtvý. Uprchlík dával najevo, že mu Robinson má půjčit meč. A druhého pronásledovatele jedinou ranou skolil. Třetí začal v hrůze prchat. Robinsonovi nezbylo nic jiného, než ho zastřelit. Co tento výstřel způsobil, těžko vylíčit. Zásah byl přesný, ale výstřel strašlivě polekal uprchlíka.
Když se vzpamatoval, prohlížel si zasaženého a z úctivé vzdálenosti i zbraň. Pátek. Ty? Pátek. Ty? Pátek. Já, Robinson. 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 Ano, pane. Opakuj po mně. Ano, pane. Ano, pane. Protože měli nejblíž k jeskyni a taky proto, že Robinson neznámému divochu přece jen nedůvěřoval, zavedl Pátka nejprve k jeskyni. Dnes je pátek. Proto jsem ti dal jméno Pátek. Pátek se na něj nechápavě podíval. A Robinson pochopil, že učení musí pokračovat ve volnějším tempu. Pohostil Pátka hrnkem mléka a kusem chleba. Naznačil mu, že si má chléb namáčet do mléka a ukusovat. Pátek se jevil jako velmi učenlivý a vypadal přesně tak, jak si ho vysnil. Mladý, urostlý, nahý, s milým úsměvem. Přespíme tady. A naznačil mu, co právě řekl. Že spíme tady. Tady budeme spát. Spát. Ano. Ano. No. Ráno šli na místo, kde se včera odehrály strašlivé hody. Napočítali 3 lebky. Měly být 4. Ta čtvrtá seděla naštěstí Pátkovi na ramenou. Už jsi taky někdy jedl lidi? Ham, lidi? Ham. Tak to ne. Už nikdy je lidi život milý. Ham. Jestli to ještě jednou uděláš, Ham, udělám já bum, zastřelím tě. Pátek pochopil, že má svého pána a ten, že mu bude určovat, co je správné a co ne. Poklekl před Robinsonem, sklonil hlavu až k zemi a vložil Robinsonovu nohu na svou šíji. Ano, pane. Tím dal najevo svou bezvýhradnou podřízenost. Robinson Crusoe, král. Já? Pátek. Protože jsem tě v pátek našel. Jenomže ty bys musel vědět, co je kalendář, který já si tady už 12 let zařezávám do kůry stromu a jak se jmenují dny v týdnu. A to ti zatím neumím vysvětlit. Pojď, půjdeme ulovit kus masa. Přestože se Pátek už seznámil s puškou a jejím výstřelem, opět se výstřelu zalekl a hledal na svém hrudníku krvavý otvor. To bude práce, než tě naučím střílet. Zatím to ani nepřipadalo v úvahu, protože Pátkovi ještě docela nevěřil. Dal mu okusit pečeného kozího masa, když už mu zakázal maso lidské. Chutná, že? Je to dobré. Jo, odpůj. Rok už žil Robinson s Pátkem. Naučil ho sklízet obilí, dělat mouku, péct chleby, starat se o kozí stádo a sklízet víno. A hlavně ho naučil anglicky. Pátková angličtina nebyla bez chyb a byla hodně jednoduchá, ale při trošce dobré vůle srozumitelná. Jak to, že jsi byl zajat, Pátku? Na místě, kde bojoval Pátek, bylo více nepřátel, než bylo můj národ. Můj národ vítězil na jiném místě. Můj národ zvítězil vždycky. A proč tě vaši neosvobodili? Můj národ tam neměl kanoe. Jeden, dva, tři a já hodili do kanoe a jsem... Když vyhrajete, taky jíte zajatce? Ham? Taky ham. Taky tady? Taky tady. Ty už jsi tady někdy byl? Taky tady někdy byl. Teď dávej dobrý pozor, Pátku. Hmm? Můžeme my dva odsud pryč na lodi? Můžeme? Jeden, dva a kanoe. Každý svou loď? Ne. Jedna, dva kanoe. Vždyť říkám, ty kanoe, já kanoe. Ne, dva kanoe. Jeden kanoe, dva
kanoe. Jo, loď velká jako dvě kanoe. Pane, ano, pane. Uplynuli další měsíce. Oh, co ty děláš, pane? Šiju oblek, pátku. A až budeš mít nový oblek, co uděláš starý oblek? Nechám si ho. Škoda. Proč? Ty mě mohl dát starý oblek pro pátek. A v čem bych chodil? V nový oblek. Ten není pro mě, pátku. Tak pro koho, pane? Pro tebe, pátku. Často vyprávěl Robinson pátkovi o vzdálených krajích a o staré Anglii. Vyprávěl mu o svých plavbách i ztroskotáních. Jednou mu dokonce ukázal záchranný člun, který na ostrově ležel. Pátek už viděl člun. Už jsi tady byl? Nebyl. Říkáš, že už jsi viděl člun? U nás viděl člun. Ten člun je tady už 14 roků. U nás jeden, dva, tři. Kde by se u vás vzal, když je tady? Bílí muži přišli na člun. Co to povídáš? Kde jsou bílí muži? U nás bílí muži, fousí jako ty. Kolik bílých mužů je u vás? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, sedmnáct. A jak dlouho? Jeden, dva, tři roky. A vy jste je nesežrali? Hamham? Ne, oni přátelé. Najednou se objasnil koráb na obzoru a výstřeli. I to, že pátek poměrně rychle porozuměl Robinsonově angličtině. A mě by vaši lidé sežrali? Ne, Hamham, ty můj pán. A to mi říkáš až dneska? Proč ty křičíš, pane? Pátku? Poplujeme tam.